jdeme z Plzně teď. A Erik nám trošičku usnul. Já jsem si říkal, že ho zbudím trošičku drsnějším způsobem. Tady za chvilku pojede vlak, tak ho navedu do situace, že si bude myslet, že padáme do vlaku, nepálíme. Co děláš ty? Co děláš, prdele, vole? Co je, vole? Tak já se tě snažil zbudit, vole. Ježíš, vole, pojď. Jako to je prdel, ne? Ty vole, co se tě snažil... Děláš, jako co tady děláš? Se tě snažil zbudit asi, vole, už půl hodiny, vole. Co tady děláš, vole? Jdem, vole, snad se tady nestalo. Serem si, vole, lentilky, vole. Co z toho, vole? No to jsi nelekl, ne, vole? To jsi jako lekl, jo? Jej, ty debile, vole.